Vážení a milí diváci, čtenáři a posluchači Games.cz, zdravíme vás z Los Angeles a vítáme vás tady v tomhle městě, kam jsme právě dorazili. Snažíme se vlastně aklimatizovat tady v tomhle přímořském vzduchu, je tady poměrně chladno. Nicméně ta aklimatizace, my na ní naštěstí máme víc než den, protože ta výstava, ta E3, kvůli který jsme tady s Petrem přijeli, tak ta začíná kdy, Petře? Začíná v pondělí. V pondělí vás vememe poprvé na výstaviště, ne teda za ukázkama her, ale na všechny konference. Ráno to začíná Microsoftem, pak to pokračuje EA, Ubisoft, večer to uzavře Sony, v úterý naváže tiskovka Nintendo a pak se teprve rozjede pořádně celá ta výstava, o který už v tuhle chvíli píšeme na Games, kde se o to starají kluci. Je tam Martin Bach, Aleš Smutnej, bude jim pomáhat ještě Honza Vitík, to moc neznáte, ale poznáte. Ke všem tady těmhle materiálům se nejlíp dostanete přes E3 speciál, kde jsou odkazy nejenom na ty naše blogy, ale hlavně jsou tam odkazy na všechny E3 videa, zprávy, články a tak dál. Jsou tam uvedený data, kdy budete moci sledovat všechny ty konference. Je tam náš Twitter feed a prostě je tam všechno, takže si tu stránku dejte ideálně do bookmarku a já myslím, že my už pomalu půjdeme.